Ahoj, vítám vás u druhého dílu Minecraftu, já jsem Cody a dneska vám ukážu novinky, co jsem tady zatím udělal a pak půjdeme vymlátit ten dungeon, co jsme našli hnedka v prvním díle. Jinak tohle je cestička dolů do dolu. Tam jsem zatím vykopal jenom jeden tunel dlouhý asi 800 kostek. Plus, jak jsem minule umřel, když se půjdem podívat ven, tady jsem si udělal takhle. Ubydlil jsem se na tom místě, co jsem říkal předtím, tady na té plošince. Udělal jsem si takhle, trošku jsem to srovnal a udělal jsem si most tam dovnitř. A tamhle bude kraftící místnost hlavní. To se vám za chvilku pak ukážu. Tady jak je ta vesnice, tak za tím rohem jsem umřel. Tam jsme to ukončili, pak jsem umřel ještě jednou a pak ještě jednou. Dokud jsem se nedopracoval k tomu, že byl konečně den a už tu nebylo tolik monster, vyzvednul jsem si věci a tamhle, jak je ten mramor, tak tam je jeskyně, na tu jsem hnedka narazil, tak do ní jsem vlítnul a asi hodinu jsem jí procházel, je tam ohromný jeskyní komplex a vůbec jsem neprošel všechno, prošel jsem možná tak půlku, hodně jsem toho natěžil, pak jsem si tady udělal malou základničku, postavil jsem si tady příbytek a šel jsem dělat doly. Jinak tamhle, jak jsem minule poukazoval na to, že je tam obelisk, tak to není přímo obelisk, je tam truhla, tak tam se taky vydáme podívat, co v ní je. Takže teďko nás čeká, já vám ještě ukážu vnitřek, jak vypadá, vycraftíme si brnění, jinak tady mám Ruby Sword a Saphir Pickaxe. To normálně se dole v dolech nebo v té jeskyni se najdou safíry a ruby shardy a tak. A z těch si můžete dělat nástroje. Jak můžete vidět, tak tady mám různý, mám tu ten basalt cobblestone, nějaký sand. Všechno, co jsem, tohle je takový normální materiál. Tady mám orečka, krystaly, všechno možný. Kdybyste říkali, že toho mám nějak moc, tak těchhle těch krystalů většinou jsou po dvou až po třech a padá z jednoho třeba až tři až čtyři z každého, takže ono se to nezdá, ale stack a půl udělat je vážně docela rychlý. Takhle iron si vezmem. Jinak mám 32. level, jak jsem hodně těžil. Třeba tady ten apatit, jak tu mám, tak tohle všechno bylo z jednoho jediného naleziště. A to vážně nemám žádný enchant, žádný fortune nebo takhle. Bylo to ohromný naleziště, dostal jsem z toho asi 7,5 levelů, když jsem to kopal. Měl jsem asi v té době 20, 21 a dostal jsem 28,5. Jinak takhle vidíte, mám nějaký tin, silver, lead, to ani nevyslovím tohle, aluminum, gold orečka, copper olečka, nějaký nikolit, nějaký redstone. Tady je třeba ten ruby shard, z toho když budete mít tři, tak si můžete udělat krumpáč. Tady je ten green sapphire, z toho jdu taky dělat věci. Jak můžete vidět, tak mám i dva diamanty, ale bohužel neměl jsem štěstí, abych jich našel víc. Se teď vyspím. Právě jsem myslel, že bychom dneska už si udělali crafting table a něco enchantly, ale když dokud nemám minimálně tři, abych mohl vykopat obsidián, tak to neklapne. Uděláme si ten armor a takhle udělat helmade. A chestplate. Nerad bych tam hnedka umřel, obzvlášť když mám 32 levelů. To by nebylo hezký. Naházíme to na sebe. Nějaký vybavení máme. Jo, tady si peču stone a basalt. Přemýšlel jsem, takhle vevnitř bych to chtěl nechat z těch stone bricků a uvažoval jsem, že bych takhle ten prostřední pruh udělal z těch černých, že bych to tak trošku nadizajnoval. Jinak tohle bude taková úvodní místnůstka, tady to bude dozadu, tady dole, tady třeba bude enchanting room nebo sklad. To se ještě uvidí. Nebo sklad možná bude tady někde vzadu, tady budou nějaký stroje a ještě se to potáhne dál určitě. To bude takový rozvětvený. Jinak jsem trošku obcházel. Tam na té straně moc toho není.
Tam jsem byl asi jenom 100 kostek, tam je furt ten sklenatý biom. Tamhle tím směrem, takhle celým je ten novej z toho sent něco, z toho jakoby tvrdýho písku, nebo vysušenýho písku, nebo jak bych to nazval. Tamhle zatím je džungle. Tamhle je stromový biom, který jsem z části vykácel. Za ním jsem našel právě sopku, proto jsem měl ten bazalt cobblestone. Pak je tam poušť, tamhle je zase džungle a tamhle na té straně jsem moc nebyl. Tady vidíte, že 188 kostek jsem našel velký naleziště oleje, tak to pak když tak začneme čerpat. Tak první co, tak se vydáme. Ne, tak tady radši skákat nebudu. Jo, tady by to šlo, to mě tolik nezabije. A já jsem si nevzal s sebou jídlo, tak cestou zpátky se tu zastavíme. Jinak jídla mám dost, vybral jsem celou tuhle vesnici, vždycky tady ty dvou pole, tak tady je raz, dva, nahoře jsou tři, čtyři a dole ještě jedno pět. No když to celý sklidíte, tak mám asi stak a půl brambor, dva staky toho, dva staky mrkve a co tam mám ještě? A ještě tam mám, co tam ještě je? Brambory, mrkve, jo a vít. Asi stak a půl vítu plus dva staky semínek asi, takže mám toho poměrně dost. No, jsem to nějak nedomyslel tady, abych vyskákal vůbec nahoru. No, tak si když tak uděláme takhle cestu. Sem, sem, sem. Takhle vyskáčem. Právě jsem myslel, že je to ten obelisk, jako jsme. Au. Jau, mě to zabíjí. Evidentně to brání, takže. A dává mi to docela ďahy. Zkusíme to ještě z druhé strany. Jinak do toho vážně nepůjdu. Nerad bych tady umřel. Jsem právě u toho někdy moc blízko nebyl. Jo, zase. No, a ono jich je tady víc. Dobrá, tak dneska sem nepůjdeme, protože bych docela rychle umřel. Ještě řekněte, že mě to bude pronásledovat. Ono mě to vážně zabije. To je jako vážně. No to bude super díl tohle, jestli zase umřu. Tak rychle utečem domů a vydáme se do toho dungeonu tam s. No tak. Vážně schováme se tady do jeskyně, snad za námi nepůjde. Ale že mě furt pronásleduje. No jako jedno srdíčko, to je vážně super. Vypadá to, že už. Rychle tudy zpátky do baráku. Uzdravit se a vyrazíme radši na zombíky. Ty se dají zabíjet jednodušejc. Vlastně to musím obejít z druhé strany. Ne, to si děláte. Já jsem spadnul a zabil jsem se sám. Pane bože. No nic. Vezmeme si tady, no vidíte, dokonce 2,5 staku brambor, nebo skoro 3. Vezmeme si tady nějaký mrkve a jdem si pro naše věci. 32 levelů pryč, to potěší. Oh. No, ještě se tady zabiju snad sám. Tak schválně, kolik mi zbylo? Jeden level, nádhera, pět. Myslím, že víc mi to snad ani nedá. Tak. Nasadíme si to, dáme věci zpátky, kde mají být. Ještě mi chybí kyblík. Teď se mi to nějak kouslo. No tak, dobrý, je to tam. Ještě mi chybí kyblík. Ten tu snad někde bude, jako, protože nerad bych zase někdy lovil. Tak vážně, že jsem tamhle, dobrý. Nevím, proč ty věci odlítají tak daleko. Tak. No, zase. Teď nevím, proč se mi to začalo strašně kousat. Pokud se to kousne ještě jednou, tak já to zkusím restartovat, aby se to nekousalo, uvidíme.
vypadá to, že už to bude tak nějak v kli... Zase. Dobrá, tak já teď vypnu na chvilku nahrávání a vrátím se, až to bude lepší. Tak, restartoval jsem to, snad by to mělo být dobrý. Tady, jak vidíte, pěstuju trošku vítu. No, teď si nespomenu ani na název. No, aby se mohli dělat papír a pak z toho knihovny. Nevadí. Takže, co teďko? Otevřeme si inventář. Budeme potřebovat torčky a meč. Kopeme tohle. A zase. Doteďka to šlo v pohodě, zkoušel jsem to asi 5 minut a ani jednou se to neseklo. A tamhle už je kostě. Schodíme ho dolů. A druhej. No takhle, když se to seká, tak to je docela super, jako zabíje tady ty potvůrky. A už jsme tam dali první toričku. Rychle dolů, druhou, třetí, tohle rozkopeme. Stejně nepot... Au, kostlivec. Zabijem to tady. Tak, rozkopeme i tenhle spawner, ať mi to tu neobtěžuje. Takhle to osvětlíme celý. Už nic jiného tu není. Tak se... A ještě je tam jeden kostě. A zabijeme. No, takhle jednoduchý, kdyby to bylo i u té bedny. By mě docela zajímalo, co je vevnitř. O, počkám, až možná budu mít nějaký lepší brnění, nebo jestli tam vlítnu někdy. A... O, steel botky, hezký. Gold ingoty, 11, to se taky hodí. Co máme tady? Protection 3, nádherný, opět steel botky, gunpowder, silver, iron, nějaký vít. O, nějaký framey. Teďkom přesně nevím, k čemu tady ty framey jsou, to se uvidíme, a samotná knížka. O, truhly vezmem taky. A pak někdy za kamerou si tady dojdu vytěžit ten mossy cobblestone, protože ten se normálně nijak nezíská. Ale hlavní je, že jsme dobili dungeon. Tak. Jediný, co je mi líto, je, že jsme přišli o 32 levelů, no ale co se dá dělat. Mohlo to dopadnout i hůř, stejně jsem umřel, ale... Uvidíme, já si to tady sklidím, uvidím, kolik toho budu mít. Jestli bude mít cenu ještě znova zasazovat. Vlastně asi budu muset, protože až se pak pustíme do toho tam craftingu, tak tam to bude potřebovat papíry a takové věci. Bohužel teďkon už v tom Minecraftu tady není ten mod Equivalent Exchange, který jsme používali v Technic Packu, takže je to takový horší. No. Dalo by se říct, že některý lidi říkají, že Equivalent Exchange je mod na podvádění. Já s nima nesouhlasím, ale je to hodně usnadňování té hry. Ne ze začátku, je to poměrně drahý, než všechno vyzkoumáte a než uděláte ty redmetry, dartmetry. Tak pokud to chcete rychle, tak vás to stojí ohromný množství materiálu a všeho možného. Ale pokud už to máte hotový, tak pak z toho plynou poměrně hezký výhody tím, že si můžete měnit různě ty suroviny právě. Je, teď se mi to zase kouslo a spadnul jsem dolů skoro. No nic, blíží se noc, takže já rychle vyskáču nahoru, dostanu se do bráku. Nerad bych zase umřel. Už si musím konečně udělat nějakou cestu, protože po každý vyskákávám a dělám si cestu z nějakých těch. Po každý si ji dělám jinak. Jednou vykopu tady, po druhý tamhle, pak vyskákávám. Jsem se rozhodnul, že takhle, jak to má tři strany, tak tahle přední půjde nahoru k té vesnici. Tahle, ta se protáhne dolů, nejspíš tamhle na ten kopec. A tam odtaď uvidím, si třeba udělám nějakou rozhlednu, nebo tam bude tom craftingová část, že bych tam udělal nějaký baráček, ať to zase není v baráku. A tady to půjde klasicky takhle dolů, to, když to budu dělat takhle z těch
co to je, to jsou sleby. Tak když to budu dělat z těch slibů a ne ze schodů, tak to skončí někde do poměrně daleko, až asi tamhle u toho stromu. Tak. Já myslím, že pro dnešní díl by to stačilo. Jednou jsem umřel, přišli jsme o 20 levelů, dobili jsme dungeon. Bednu jsme nevybrali, protože nějaký bludičky na nás zaútočili a skoro nás zabili. Takže myslím, že takový zajímavý díl dneska. Takže loučím se s vámi a zase u dalšího dílu. Zatím ahoj.